Řekni nám něco do kamery. Ty natáčíš? Jo. Ahoj. Ty natáčí tamhle toho potom na ten. Kdo je takový mluvnej? Kdo udělá Co ti teče? rozhovor? Říš ses nebo co? Tak asi. Ty to za to? Máš cíly. Já ti to vemu aspoň díl. To je dobrý. Jo, to najednou si to vyjeblo. To nevyjeblo. No. Nechce se mi o tom bavit. A třeba bychom to tu řeky vyměnili za babetu, tam můžeš aspoň šlapat. Hlavně ne stadiona, to je podle mě nejhorší věc, co kdy spatřilo světlo světa, ty vole. Cože? Já budu aspoň držet. Já si myslím, že jsme na začátku mě sešli teď řetězem, aby věděl, co bude čekat, když bude dát stará. Ty nějaký větší drobek. To je od vás vypoču. Ty se to usměješ, jo? Ne, já chci udělat víc než to. Podložka. Dobrá, to je přilepené. No, jiná jo. Co to je odkaď? Co si to děláš, kozy? Jste smažovali takovýhle šroub? Já Kvůli tomu byl, jsem to nespět. Poděláš, přemáš to tomu šroub. No tady ještě dole. Dej mi křížák. To už si schodil zase křížák, ne? Ne. Jsem se dal do vercajku. O záš, mám křížák. Propíkne tu nádrž vaším šroubovákem. Tady se něco stane. Tady bude vražda. To si měl takovou kamenu tady. Já jsem na to docela děci a moc jsem se... Odklepne na to pomoci novíčko. Co bys odklepával zase neřekni? No, i takhle myslím. Ty máš větší kamen. Tam se to je voříček, on je to bílej kámen. Tak, To je na dámy a poule, pánové, ne? teď to bude zajímavý. Benzín začal, no to už nechytej, to stejně nezachráníš. Počkej. Tak třeba tady nic. Chlapci. A co je? Dekl vyrvanej. Co řekl? Volnej koš. No, nevím, otrastěnej. Tak jo, no. Ty, já jsem se nechtěl ušpinit. Tu jsi nám vrátil, co ty podložky? Já radši nebudu Ne, to je omrdaný teďko od toho, hele. Tu ty podložky? Jsou umr... Nějakýho asistenta? Dávej to do toho deklu. Tak, A tak ho popřivo ty řídítka, ne? ale ty to je Tak, nějaký celý no, zapomněný kuchyň. Orezlý. to povídám, Já že jsem to to měl bylo taky tam vyrezlý, nějaký. ale... Nemohli, protože to někdo rozklepal. Ale šipek ne, to by bylo už ten makač předtím. No a to když Jenomže víš co, když se to skládá Ano, s tím, že na tu jasný, cestu no. Ale já všechno kdybych dělá to- tak, aby to šlo já kdybych rozebrat. to na Všechno dachu stejný viděl, šrouby, tak všechno to prostě vyměním. rozebereš, aby si prostě za vteřinu to měl zase zandaný. Já Prostě. jsem tu řadičku v životě okolo nesundoval, když jsem doval celou. Natáčíš? No, trošku. Kdybych se snažil víc. Ne, to Trošku pro lidi, prodej to trochu. By mi vzali potom do Elvy. no mé matka. No povolená, nezajištěná hlavně. To bylo asi. zajištěné. Tak 14, no. A Já ji tu mám. Jo, máš jo. Jo, to je pravda. Povolený koš. A mám vzít velkou hráč, nebo to dotáhneme tou malou? Malo, stačí malo, to nemusí dotažit moc, hlavně to Ještě by to bylo zajištěný. Jo, jsem od vole. Převodák nemám rád. Ten smrdí. Ale mi nechci říkat, už na tom fiktu stačí, aby upadlo přední nebo zadní kolo a je to komplet. No, nejdu to.
jako svině. Ne. Ber tohle, já jsem se minulý výlet naučil pískat. Pít kafe. Jo, dneska pít kafe. Ale, ještě no. To tam nedostaneme, víš? Počkej. Teďko. Teď to bude hrozně šponovat, protože jsme tam dali 2 kuličky. Tak to vyklepneme. Nech si to pro sebe. Ty nemáš právo si dát party, to ti říkám na rovinu. Ty Ty celý týden budeš chodit s pod nosem. Ale víš co, tobě pak se ty třeba něco utřese nebo upadne, ale my jsme taky opravovali ty věci, když jsme ten první rok. Ale prostě na tuto, když se koukneš, tak je to slazaný prostě. Všechno to jakoby maká, dobrý, sladili ti kladívka, že byly nějaký divný, ale jinak se na tom nedělali nic. No, ale táhle prostě za co vemeš, tak prostě to upadne. Jo, podívej se, tohle taky vypadá, že to funguje a jedeš a blue. Konec, mám to v piči. Každý ráno na mašině sedám a bloudím širou krajinou. A nikde není to něco já hledám, co mě pomůže utíct před sebou. A strašná je nejistota dění, kdy náhle jsem ve svým těle sám. A po kůži jde o neposebný, a víš, mu asi umírám. A zdá se, že nic než jméno růže nezbývá. A zdá se, že nic než jméno růže nezbývá. A každý ráno na mašinu se vdám a bloudím širou krajinou. Ale co tankování? Máme 100 kiláků za 3 kilometry. Na je to. Takže až bude nějaká první zastavím. Ta byla pěkná taková, no. Tak jsme vyjeli, tak něco takového. Já bych ještě v Brní brutálně ruka pravá. Úplně do ní lezou mravenci. A nikde není toho, co já slýchám. Ještě vezmu vlastní právě. A když si budou zase jiní, a možná někdy si přáteli, rozhlédli se do širých krajin, pouhali na rukou se dvem. Ukaž mapu nějakou. Kde jsme? Logov. Jsem si jde v obráceně. A zdá se mi, že nic než jméno růže nezbývá. A zdá se mi, že nic než jméno růže nezbývá. A
srače, vole. Tak jako cítím, že rád po vadu. Ty vole, černý jsou lepší. Jako. Neotravuj se jako. Ty vlastně potravy. Marcel Bubnuj! Dámy a pánové, navštivte náš vyhlášený cirkus. Uvidíte, co jste ještě neviděli. Exotická zvířata, unikátní drezury, jedinečná čísla. Neváhejte, za minutu začínáme. Zaplaťte a pojďte dál. Mašinu se dám a každý večer jsem pokorně zpět. A nikde není toho, co já slýchám, ještě vezmu hlasy vyprávět. A když si budou zase jiní a pohlídá někdy si přáteli, rozhlédli se do širých krajin, bouháme na rukou sedlem. Můžete na cestu, to je nápad, vole. Moment. Jutro 5 Velorexów z Czech nad Polskie Morze jedzie. My jedeme taky. Dokąd? Nahoru na Hel. Na Hel? A my... A počkej, okej. nejdřív nám řekni, kde ten kemp, pak se budeme povídat. Ale czym na Hel? Mustangiem? Na Hel? Tady. Ale to we wrześniu. Za 4 tygodnie. No, za 2 dní. Wow! Zítra uvidíme moře. Jedeme z Plzně. A jak długo jedziecie z Czech? Neděle. 3 dny. 3 dny. Jsme se hodně váleli. Tak Non stop. ne. Tak 2 hodiny denně. Ale tak ten kemp. Kemp. Ne, drahý. A wy macie namioty swoje? Máme všechno svý. Jo? Stany, Spacáky. Takže u tebe. Potřeba se umýt. Nie. A musicie mieć kibel czy nie? Kibel. W WC musicie mieć czy nie? No. Mus czy nie? Aby byl radši, jo. Czy wystarczy łąka? Louka stačí. já se jdu zaběhat. Łąka nad rzeką? Je, na řekou OK. A, no to jedziemy. Tak jedeme. Já se jdu zaběhat, to je nějaký příběh. Opačně. My jesteśmy teraz, gdzie jest Tady někde Malta? jsme, ne? Chtějí zabíhat, jo? Kurde, gdzie my tu S tou jesteśmy? šoubou by si musel Tu jesteśmy. Nie. A ta łąka jest tu. Tu, a tam... Nie ma problemu. Tam nie ma kampu. Tam jest miejsce na ognisko. Jest miejsce na ognisko, jest łąka, jest rzeka. Prcha, kaur. Tak, nie ma, nie, tego nie ma. Jakou to ten kemp? Ano. Tu? Ne, Tam się nic nie płaci. Tady se nic neplatí. Nie. Tady ne, ale tady. Tak, tutaj się płaci. A tutaj... Ja nie wiem, czy w ogóle można namioty rozbić. Tego nie wiem. Wiem, że są domki, nie? Jo, takhle, že jsou tam chaty. No, możemy podjechać tam. Tak se tam podíváme a potom, když tak to. Tak jedem, pojď. A zdá se mi, že nic než jméno už nezbývá. A každý ráno na mašinu se dám a bloudím širou krajinou. No každý ráno na mašinu se dám a bloudím širou krajinou. Hej, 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 hej.
jste pořídili? Ty krávo, kdybych se na to vejval vyseral, tak jsem udělal líp, ty vole. To byl prskal, ty vole. Dívej se to, ty vole. Dívej se, ne, normálně elektrodu. Tuto jsem potom, on mi to přines, tu ten štěv byl navařený, nekecem ti takhle. Takhle byl navařený. Tak jsem mu ho urazil a říkám a znova. Pak jsem si to šel ještě zdrobě zabrousit, ne, ty krájo. No, to je takový jenom, to bylo tady šmrdla. Já když jsem mu to ukázal, říkal, to jsem to mohl nechat. A Co za to chtěl? dal jsem mu 10 těch zlatých vole za ochotu, že vůbec jako vylez z postele. Volák bláznivý. To ti to měl učit, ty vole. Ona se nepustila ani. Poslu říkaj cestám droga a odbyt místo řiči. To jsou polívky. No ale chtěl si lístek, tak teď se předveď, vole, jak tomu rozumíš. Co rozumím, ale vůbec na sáčtek, bo teď to jste tady vy. Ty mi anglicky objednáš, že smažený sír. Tady to, Zupy jsou ty, tady to jsou hlavní. tady bylo to, čemu rozuměl. Tequila, Sierra Gold. Taky to ukošne, ty vole. Tady vidíte čaj. A jídlo, jo? No. Jste mnou zmatený. Máte všichni pití? Jo. Chcete polívku, jo? Ne. Jak určitě. Zupy, rosol. Ty už si objednaný. Ale čti neukazuješ. Ne. A co to je za takové? Uřecí. Tak. Jak to je prasečí. Ale vepřový nebo? Nás to baví dneska, že? A co děláte na fíze? Chudák, klidu, máme čas. Zlo, ten přijde, jestli mi to nevykupu. Tak, no, klidu. Děcka bylo vyzváno postavit ze šíní. Podle mě lepší tak to si nedám. Dejte se pod to menu. Guláš. Guláš. Tak přijde si tu ceduli, ať to vidíš. Já jsem celý to menu, co má ty cedule, ale v pohodě, já si jdu tu cedule. Pojď, jen pro tu ceduli, to je Tak. Tak. Až si mogu nevědět, já to tak dělám. No všechno si to dám. Všechno. Dvakrát. Třikrát. čtyřikrát. Komplikujou. Tady to šla. Prosím vás, tuto se nám snažil dlouho vysvětlit, jenom Mike nedlozilo všechno. To, co se nám snažil vysvětlit. Já jsem mi to jenom stěžoval. Oj, by bylo lepší, kdyby jsme to stěžovali. Chceš do piča? Jestli chceš pití, vole. Jestli jste to ještě nevěděli, tak napič místo pití. Čekáme do odbytu a aby se to sneslo, tak užíváme lehký cesty a vypičujem všechno. Když hledaj, šukaj, no a s tím je nejvíc randy. Vynalezli várku strouka, maluchy, ne trabanty. Spojují nás stejná slova a okurky na kyselo. My si prostě rozumíme, hledání cesty a rock'n'roll. Dělej, Kluďo, kde má vrátit, vole? Komu pan kábel? On zapaloval cícívky. Jo. Normálně od té cívečky, jo? No, tady no, od tuto se. No to víš, no. Tak dej tam, tu tam to fungovalo. Taky povolím, jo? No, ale nejsme si úplně jistí. S borůvkama si jistí jsme, podívej se, co toho tady je, tyhle. Jo, máš jdi do hajzlu, vole. To se tady ohejbám. Do borůvky, viď. Máte cukr? Kolik mám dát? Co? Já mám jinou. Kolik mám dát od toho? 15 aby taková 15 měrka. Jo, dobrý. Hele, už někdo je ty vraní vuka. Ne, Ukaž, jak to vypadá. Ty už se je? Co? Ty vraní vuka? Ty vraní vuka. To jsou borůvky, ty vraní vuka. Ty vole, my jsme jich sněli tady jak půl litru, co vy si tady hrajete. Půl litru, A čili jsme se otočili. Ty vole, ještě živý. Ten šipkou fikl, kde se posrat. Nežer ty borůvky. Kdyby to natáče šipka, když pravuje, tak bys mu udělal seriál. Ale můžeme udělat jeden sestřih prostě všichni a pak třeba 5krát tak dlouhý jenom samotnýho. To bude opak kabel od cícívky? Jo. To jsem zadal jenom cívku. Jo, jako víno.
no tak koulelo a teď jenom všechny, mezeru. všechny ty řady odzadu. Co dřeli, rachlo, 10 minut stál. Tam přede u toho, 10 minut normálně. A šoupalo se a všichni rachtali jako krávany. Mazec. Ale my jsme měli... Tam na doprace, tam to bylo docela fakt masakr. Přiběhla Eva do třídy a říká, přijde ten inspektor, všichni se budou chovat vzorně, dala nám pokyny. Tak první co bylo, takovým těm šprtům jsme otočili lavice, že se nedostali do těch pěkne. No a normálně začala hodina a všichni vydejte si pomůcky a nic, vole, tak to pletilo. No, tak třeba ale vzal tu lavicu a takhle si normálně otočil. A ten normálně tam seděl, seděl vedle, ten seděl vzadu sám, ne? A ten mu koukal přes rameno a tam. Žák točí při hodině lavicí. Kontrola z ministerstva vnitra. Co tam klape, to nezouvej, ne? Asi nebo jeden. Kvůli jednomu to zouvalem. Udělal z něj otazník a protlačí ho tam. Verky na tebe tady házely šišky, ale ty víš hovno. Na mě? To svině? Kde jste? To tu dozrytý jako svině. Co? Ne, ale jako... Tak od sviní nebo od prase? Strom pod hraban kořeny. Jo, používáš to motorkářský Univerzum. Skoro univerzum. Co to hodin? 18:02. Budeme vyrážet. 9. Dítok 10 nevyjedem, ani nechci. Ani to nejde. Já kvůli tomu stám, já jsem zdržoval. Neboj. Já jsem zdržoval Já dost. jsem po snídani a zdržování fakt nemluv a pokračuju v utahování, teď je to dobře. Já ději za tleskám na konci asi. Hry? Zase jsem přišel ohrávat a ty něco postavíš. Já jsem tady stál dřív, Já jsem tady byl dřív, vymýšlel to, tak jsi tu sem, teď mi to sem. Tak, výborně. Ne, to jsem spokojený. No. Prostě tahle planeta pro nás dva není dost velká. Připrav se na to, Jeden že musí jdou z jak kola ven. dvakrát, no, Jeden musí na Mars. Ne, jeden musí. Jak se to stalo? Já nevím, vole, dělej. Trochu dozadu. Tak a drbnou dopředu. Ona tam je zaseklá za ten, hele, za tlumič. Dozadu teda jsou vnitř drobec, jestli můžu. Ještě kousíček. Tak, tady už jsme venku. Ještě? A vzadu tady, vedem to tam. Jo. Tam se nedostanu, ale... Jo. Tak. To je ono. Vzadu, kouvni. Ještě kousíček, tak, už je venku. Tak, dopředu. Ještě. Motocross. Sport pro ty, pro něž odvaha, síla, obratnost a rozhodnost nejsou jen pojmy z obrázkových knížek. Dnes ale neuvidíte vítěze se zlatým věncem kolem šťastného úsměvu. Neuslyšíte ani jedno jméno.
Potřebuji, aby se vrátil Beštík, no. Potřeba nářadí. To si vezmu držku teďka. Ne. Vypadám tak? Tady máš takový nějaký šlic na toho oče. Aspoň to vypadalo z dálky. Ne, to mám odřený z helmy, nějaký bordel. Hej to v cajku. Náhon to odsral, ty vole. Ty jsi to viděl, to video? Jo. A Dan to neviděl. Neviděl, motocross, ale už to znám. A k tomu ta muzika je úplně nejvíc. Můžeme se něco zeptat? Ne. Můžeme se něco zeptat? Ty vole, ty vole. Jak je to daleko do té vesnice? No to město je přes 3 vesnice. Nebyl mechanik, Ale nie mechanik, já jsem mechanik, hlavně mi to půjčte. Ty vole. To je jiná paráda než včera, vole. to zkus do toho kola, aby tam, ale mělo by to jít. Ale úplně super Tady nebyl. Co? Někde tady jsi byl. Tahle jsme vás viděli, ale co tuto končí taky normálně dílna jako svině. Bordel ukrutný, krásný braj, bordel všude. V dílně, vercech, ty vole, všechno Einhell, vole, všude se to tam válelo, ty vole. Sice na krabicích původně. Paní nic nechtěla, viď? Já Zvařoval ty. Jo, já? ale byl z toho nálopku, ty vole, si má Facebook a... Říkám, dávám jí peníze, ona že nic nechce, ne? Měl jsem 2 desítky, taky jsem razil 10, mladýmu taky 10, ještě říkám žádný hulení, vole. To je hliník, to se podé. To je motocrossová, ta už tam bude na půl. Že on tu ještě není? Na to Ty se vysrám, my jsme mezi tím spravili rozhodně. Byla větší sila. Tak já nám tu sekiru. Která je za 2 zlatý? Má jiný zvuk.
moře. Já bych to nechal tady, Fakt? Ty to jste neviděli. Ty jsi někdy viděl, když jsi seděl na fiklu moře? No to jo, ale tak ne. Radíme. To jsou ty šulíni. Ale blbečky. Já tady jdu lodičívka. Ne? Nevím. Spí se tam v botech? Celýho vydáš, to jsem vylez. Holky nohý, přesně jak jsi říkal, to. No asi nespíš, to je fakt, že v té vodě není nikdo. A pískala z tekle, viď? Já mám peníze v raflu. Jste kam nalepili Paťana tady. Nahoru ale. Protože nám to ještě nikdo nerozebírá. Já bych našuměl zmrzlinu. Ale vyfoďte, baba, já jdu pryč. Tak. Ty jak je ten matbol, ne? Vyfoďte je. Já se pojďte s váma, pojďte tak. Chyťte si mě, sluníčko, teď není vidět javka. Dobrý, tak pojďte divočáci. Fajn? Ještě jednu, dobře. To už má jak seš v ruce chudák, ty, jak to tam šponuje. Ten je nebezpečný, ale je černý, ty vole. Co?
je tady. Zlotých, to je výborný. Motocross. Jsou to ještě kluci, co? Ale nenechte se mýlit, začíná se ještě mnohem dřív. Kož, otevři to. Chceš jako vidět, že je prázdno. Jo. Se podívej, jak vypadá sucho. No to fakt je vidět, ne? Ty vole, nacpanej jsem, unavenej jsem a ještě bez benzínu. Ty vole, ty káka. Nevím, co mi na to Tantora říkal. Všichni budeme, když to takhle položím, no. Zkuste si tam nalézt, jak to vychází. No vychází, paráda. Ať nejsi schovaný za tím zrcátkem akorát. Já to nemůžu dát obrácně. Tyjo, jako jsem přived prostě úplně. A mám jako extra Magorovi, to extra říkám, ale naposledy. Začne nám políbit prdel, nebo? Jdeš ke mně? Co si dá? Spaghetti karne. Ale popelní? Mají tu PU. No, co si dám? Tak, zdar. Dar. Ještě. Ale to je hezky cinkne, co? To je zvuk. To je tady hovno. A co vám?
A té huj fotil nebo co točí? Natočí. Non-stop, tohle je non-stop. Čechyš je beauty. Ano. Jdeme si. Ale... Je to reflexní. Nabízel i kéze. Co tam je? Scooter bar. Wow. Scooter bar. To je squat, ty vás. Squat bar. Vole, neví, jestli mají domů. Já ani nevyjde sem, ty vole. Ale šlaci tohle skončí špatně. Já si taky myslím, ty vole. Tady musíme dostat aspoň do držky, ty. Já mám s sebou furt tu sklenku, ne? Kdyby něco tak můj rozbije mohlo. No, já mám Pepsi, vole. Já tou plechovkou asi nedomlátím, ty vole. Já rozhodl jsem se včera, že si stanu reperem. Tímhle vážným rozhodnutím někoho tu naserem. Vzal jsem teda phone, sezval všechny kluky z party a řekl jsem: Jak se cítíš tady na té party? Já jsem to takový trošku. Nějaký rovník šilty. A já teď budu zpívat tralala, trochu R&B a trochu soul. A já teď budu zpívat tralala a trochu soul. Tak, dámy a pánové, dnešní večerník bychom nazval asi tak. Jsme v místní diskotéce někde v Polsku u pobřeží. Jsem tady já, Radim a Dan. Šípkovi jsem domluvil. Šípek bude mít body zvenku. Po polsky. Let's dance my champions. A on řekl, ne děkuju, já budu ještě chvilku tančit. Všechno by mu dalo. A najednou zmizeli. Pak je tady Maši, tady Harry. Ten bude mít teplý body zvenku. Harry ho pomrdil chlap. Ale dále Harry. Harry! Do baráku! Tebe chtějí omrdat. Jo, ty vole. Sorry, I'm Bus. To tě zabije. Hell? Hell, ty vole. I don't know, I'm from Warsaw. No. Zkusíme tady. Čau. Hej, Makáčí, kam jdete? Hey, I'm Bus. Hell? Hell? Yeah. Jo. Okay, Paráda. Kolko? Solar bus. In 10 minutes. Jo. 5 minutes? Yeah. 5 minutes. Yes, Okay. You are from Czech? From ty vole. Speak English? Ale vy jste všichni vlastně ostry jsou angličtině, mě už tu vás nebaví, ty vole. Už mě serete. Už je docela dí, vole. A pro tebe sa něco novýho? Ale kam jdeme, do jakého kempu jdeme? Já nevím, vole, jak se to jmenuje. Ty krávo. Co si o tom myslíte? Ty vole, já si myslím, že nevím. Já jsem ptali, co si myslím. Já jsem jim neřekl nic, protože nevím. Co bych si myslel? To hell? I guess 5 To navadí. Okay, domů to za 5 a jde dám. Ale už ne. Okay, počkej, ty nechci dělat. Na jiný autobus vás Solar, yeah? Solar, jo, okay. We've got a solar bus. No to je jeden, nevím, co mám dělat, tyjo. A to... Kam ty si sedneš, půjdu i já, jo? Jo. Fajn, tak spolu jsme si domluvili. No vidíte kluci, stačí, když se domluvíme. Ale já se nakonec domluvím s každým. Tady by bylo 20 lidí. To je debil, ty vole. Všechno pro něj. To je debil, ježiš, to je debil. Kde je Radim? Ty vole, to je 8 zlotek na každýho, tyjo, to bude sranda. Čest. Halaho. Šípek dělá navigátora, zavři. Hele, za 50 nás veme na EcoCamp. OK, hele, ty vole. Máte někdo tu páďu? Mě to začalo bavit, když jsme byli v Nesnázích, teď už jsem zase v pohodě. Neprovokuj ho, ty vole. Ty vole, mi vypálíš oči, vole. To je samej benga tady, ty. To bude video, vole. Na tom koukat nebude na takovýhle video, ty vole. No, ani já, no. Hele, vleze nás za 50, vole, i kdybychom seděli na káře, vole, jak jsme můžeme být šťastní. Hele, jurský kolo, proč nás tam nejsme? Jurský kolo?
To je ruský kolo. Jurský kolo. To je se že bychom si potáhli. And bread? Bread? No bread? No bakery. One sushi. 23.50. Co pokradu? To bych měl začít. Za kolik A ty nikdy sushi neměl? 6. Thank you. Thank you. Dobře to. Jak to tady mají zabalit? Tu hulky, vole, bomba. Všechno to žere? Nevím. Nemají wasabi? Jo, ty vole. Hele, vomáčka. Vole. Já budu, můžu si dát to. Hej. Ty král. Rock'n'roll. Ukaž to. Tak ode mě musíš. Kdyby si se mohl normálně živit takový plejták. Ale jak to tam dám, ty vole? Teď mě hodí uzal ještě. Ale teď to zauzluj. A co ten už se vyse? To je novej. Jo. To nejde prostě. Tam vem a hoď to do kopci. To ještě na rovnou, ne? To se podíváš na mě. To nejde, vole. Tak jak se to dělá, vole? Ty krávo, ty jsi otočil. Ale to lapenko moc takovou svůj sen na to. Máte přinusy někdo překopky nebo kombinačky? Jindám tě. Ale tady vidíš. Čistil řetěz. Ta chujovina bude něco dělat, jo? Viděl jsi ty voloviny? Co? Těch volovin, co tam mají? Kde? No tam, ale roláda z voloviny. A jsi tě ptal, jaký chceš maso, jaký chceš sos? No to jsem jí říkal, no to mi ukázal, pak se ptala sos jako vomáčku, jako víš. No, tak Tím, že než vozom, jsem tam přehraje software a dostanu ten humus, ne? Přes šrubovek. přes šrubovek. Tak křížový, viď, hele. Ten mi Game Boy 13, jo. Jsem domů. Si musíš ten oběd vyhrát. To bude fakt houkat, jo? Papej. Já mám velkou, protože ale tady je mapa to. Ale tady buď je město nebo kemp, tak je to takový pro nás takový... To s německý. Bojový. Krásně z toho otočil.
jsem tě viděl. Jo, dobrý. Zrcátko v piči. Škoda ho, ty vole. Ty vole, 7 let, kamaráde. Co 7 let? Neštěstí. Nebude. Já ho rozmrdal, vole, jsme jeli ze šípky odhralý. Stalo se. Pěkně, ale zarazil jsem se tady o to. Pěkně, ale pěkně tě to přeskočilo. Ne, ještě bych to srovnal. Už jsem tě to srovnal. Ty kráblatní vohly. Přesně jako to máme, krát z druhé strany. Ukaž ksich. Krása. Nevím, na co jsem šel. Na držku. Já tam musím čumět, ne? Co mi tady vytváří? Jsem věděl. Já se něco bude dít. Že se něco děje, ty mi stavil dále a najednou. Rosy hadr. Jak jsme začali brzdit, tak já mu to hodil do smutku. Srovnal. Pičo a druhá už nevyšla. Tady. Říkej o mě, že jsem odborník. Neuvěřitelné. Ona by chtěla volit do toho poštávku. To jsem v životě nevyšel. Počkej, co? Já ji taky nemám namazanou. Ty jsi namazanej v celou dobu. To je dobře, že nemáš namazanost, to budeme stavit, kolik to bude. Ty jsi měl to stavit. Večer si namažu prostě. Ty se namažeš sám, bezpodně. Šípek jezdí, vole, po chodníku. Počkej si na zelenou. Povtorej na neta napiš dneska největší brzda rady. Tam se to málo. Tohle dá. To tam potom dej a vohneme ty konce toho vyfuku, no. No, vohni to. A ty sikovky, jestli jsou někde. Jo, sikovka má asi, no. Tak to je no. Přesně máš zase mých země, to je schopný hlavně. Nebo ještě doma. Paráda. A nevím, jak on dovnitř, tak Má to tam, čistý hledí. Dobrou chuť. Zamoženou optiku. Lese. To típka, to je hlavně. Ty bys náhodou? Jo? Tady je líp. Ten nás stojí v lese. Ani se nehne. 3, 2, 1. Motocross.
Další díry. Origo. Co tady je? Tady máme taky 4 dírky. Tady jsou, tady jsou to malé, jsou Taky ještě víc. Oni ho vyvrhli z mraveniště, protože to byl flákač, kouřil a pil rum. To byly první díly s Ferdou a ty se vůbec nevysílají. Ruška byla prostitutka a ten Brouk Pitlík, to nevím, co tam byl, tak, dealer, ale něco určitě měl. To dělám ještě neužít. To ne. Tady fotku samej kutil. To je docela pěkný. Ty vole, kdyby jsi ho dal do práškovi. Ty vyšla vyležet do Brny. Mě by ty asi zatřel štětku. Zapři to má nějaký grilování tady. Tak, navlík jsem na to asi všechny vrstvy, co mám. Ještě teda jsem si musel jít dvojitě, to spodní prádla, už zase jsem nechtěl, když bych mi dal jsem vlezl v v něm umřu. Ještě tam kumysle, že bych naspal taky pod tu helmu. Ukažte ty vaše parády. To jsem ještě neviděli. Tak je, vypojďte ho, ale jo, mě je celý ty vole. Ale pěkně mu to dáči očeknuli. Nemá, to je jenom ten blatník. Blatník se odbal. Zatím na to se nebudeme, ale. No zatím ne, mě to zajímá. Ale ve stolu ještě byla prdel, kdybych si vzal. Tady paní učitelku si natočit. Rady, pojďme moc. Jo. Jak chceš zavolit? Dokud nepadne Mustang, nebo já nespadnu Mustangu, tak bych jel. Máš tady vozí takový kapák, ty vole. Víš se to? Hrobník. Nemá někdo při ruce ponožky? Mám. Ale, vem jednou do kola, ať mi to nevidíte. Do kola se... Pomal. To jsem viděl. Takhle dozadu. Že bych si to vzal ještě. Tak já mám krásný výběr. To jako domluvte se, uděláme si kostýmy, jdeme na párky. Jo, ty vole. Vy dva pozvíte, to tam podmáme. Kdo my dva? No to jo, stejný páštěnky. Dělejte mi ruce. No ten tvůj volos je pěknej. Tak jak já to to nechci. Musím nás tady natáčím, ale podívejte se na něj, ty vole. Uchylák, ty vole. Natáčíš? Ne, jenom si tě prohlížím. Já si myslím. Ale jo, co si zůstalo zachováno? Tak chodíš na nákup normálně, jo? No, běžně. To je materiál. A ty šipka vem.
Znovu čiší jeho titul. Dobře. Já to sedu. Poslední polská snídaně. Tu jsem si právě chtěl dopřát udarně. Jo. Povenu. Nebo pojďte, rozmíchejte, jak se tě zdrcne letos stejný. Tak. Tak snad poslední tankování a snídaně v Polsku. No, ty vole. Dívej rady, dej. No já taky vím. Přátelé, pro náš magazín bych chtěl jenom říct, že předtím jsem to nebyl já, to byl úplně jiný pionýr. Byla to 20 s plechama, jo, jsme si to nepletli. Já vidím Mustanga. Tak co? No jde lidé. Říkáte s ním, že to budu muset provést, Ne, vůbec. Teď mi jsme mu vydali fajfku, ty vole, má to eloku. Stačí to přeležit, ty vole. Co hádám? Myslím, že mi dal necelých půl litru, to je decikilák. Řekni mi jedinou věc, proč to polejvá, já nevím, o 3 litry víc než třeba, nevím, Beštíkovi. No nevím, čovače, co lízdy. To dopracoval, krmí tě Mustang. To bylo stylem jízdy. Ty si ho vzali to na kilometr. Já beru po každý úplně plnou, že to teče ven. Na druhý, vždycky druhý. Ráno neujeli. Ráno zaplatíme. A potom v obchodě se srovnáme. Co jsi říkal? Dneska. Za kolika je otevřená? Se nemusíme starat. Kdyby otevřená bude dlouho. Ale oni dítěte tam malý přes mikinu. Ale nebylo to zadarmo. Blem. Šipku tu si nalitej. Nejradši mám kuň. Musíme to rozpustit. Ale ne, že bys si objednal zelen do půl litru. Zelená do půl litru? Vůbec se jí nebudu bát. Právě se mi struloval jazyk a chytla mě křeč do patra. Já ti nevěřím ani hovno. Já jsem ty Mustangu taky nevěřil. Vlk taky sliboval. A jak dopadl? Neboj se Mikuláše v červenci. Nebojím se Mikuláše v červenci, ale to nedá. To je to, my peníze nemáme.
Ale si už nemůžeš, tak to nepít. Já si myslím, že tady špatný den zanecháme. Ne, fakt ne, co to ne, to by bylo. Umřel. Necháme ho tady. Tak to vidí drikou. Já se nemám večer usnout. Tady někdo tady chápal. Tady ten, kolega. Tak jsem si začnu ty už. Prasknul jsem je tam. Či to bych nemusel. Cajtí, vole. Koupíme svářičku? Nějaký kamen tu není? Kamen. Aby koupil pořádnou palici. Jednou s Fifanem ladili kavu 2 pade KLE a dávali jsme tam řebíkem zegrovku na zajištění místu. Až jednou budu starý, tetovaný pán. V důchodkách od Converse a brýlího Ray-Bana. S velkou náušnicí jako Tvoltan, kde obrázky nemají rám. Vnoučatům budu vyprávět, jak byl Neil na měsíci. Jak jsem chtěl být jako Rocky, umět taneční kroky, jak u třetí sloky Denny po mádě, ale někdo, víš, si přál, abych jen jako Rocky tancoval. Až jednou budu sedět na rozvrzaný křesle značky IKEA, obložen knížkama a časopisy od Lea. Pod černou barvou od Schwarzkopu ukryju své stáří cestou pro noviny. Mrknu na sousedku, jak se dneska daří. Občas si vzpomenu na přátele, na které... Ale umíš s tím vůbec? Jo, tady se takhle se zařadí a... Jo, do toho se rychle vrátím. Čau. To máš za kofoly na nohách, ty vole. Taky. Jo, čiž na svařování. Stálo to za to, jít do toho a nemít na to. A věci, o kterých zatím nevím nic, možná budu vědět víc. Budu totiž starý, tetovaný pár rocker.
Pst, pst.